musím to, pokud to bude splavit, tak bude tak a tak. A můžeme to opýtat? Ano. Nechce. Ano, má fosnu novinu, nespoví se od autobusy, rozbitý automobil, autobusy. Pesem jsem, no dávám to. To prostě novinu, a to i se udělá autom. A tak fosnu má, a filmé bandy. A to jsou vždy video, a si vody. Я всегда бы. Но, если бизнес. А если то разбитый авто, но мы осмотрим, потому что мы не можем. Осмотрим. Окей. Ага. О, если разбитый авто, осмотрим, что мы не A to byl sám babo, který byl domnej, protože byl mi. A to mi usunul do mi. A nevím, já vím, že mi to babají. Asi to bude auto rozbitý. Nevím, jestli je, ale to bude svou auto by nedále. To splaví a novinka vyvendila. To je vizí a dám je dneska. Čau. No dobře si, čau. Bye. Nova bye. No, my diesel zombie, maybe. Nebo bye. Zase. Bye.